Tady sedím, my vás vítáme s Georgem u dalšího videa. Dneska se budeme projíždět tady na Twin Peaks. Je to oblast San Francisco. George říkal, že nejbližší bod tady. A je tady krásný výhled. Tak jsme tady zaparkovali, byli jsme tady už včera, dostali jsme tady od pánu policajtu přes držku a tady nás bude přelížet pán na longboardu, který nás nerespektuje. A jede na silnějším stroji. Ten chce taky. Úplně disrespekt, kámo. Já, úplně. No, vyhodíme tyhle. Štěry. Vyhodíme tyhle a vezmeme tyhle. Máme poslední jízdu, naše boardy. Tohle je nejhorší parkoviště na světě. Všichni tihle lidi, kteří tady stojí, tak dostanou tiket. Jo? No parking anytime, stojí už tady 30 minut, nic se neděje. My jsme tady včera parkovali asi minutu, nebo možná pod minutu, když jsme se měnili v tom, kdo bude řídit a ptali jsme se policajtu, jestli můžeme tady parkovat. A už jsme dostali tiket od jejich kolegy. Takže tady tohle parkoviště rozhodně ne. Tak co? Mě to připomíná, jako když jsme byli v tom Griffith Parku nahoře. Jo, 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 akorát jiný výhled, jo. Lepší povrch, jo, než Griffith Parku. Povrch jako Golden Gate sumoviš. Vidíte tamhle v dálce. Tady celá zátoka jako na dlani. Skvělý výhled. Jo, je to tady bomba. Ten výhled je prostě úplně skvělý. Akorát jsem idiot, nevzal jsem si tu velkou kameru samozřejmě, že? Škoda. No. Takže nahoře nenatočíme nic do vlogu. Ale můžu možná ještě... Tak aspoň památky nám vystačí. Jo, dáme tam do vlogu nějaký záběr tady z tohohle. Aby jsme dokázali, že jsme tam opravdu byli. By nám lidi věřili. Jo, tady se jede úplně samo, jako po másle. To je přesně, jsme koupili ty boosty. To je přesně ono. Aby jsme našli místa, jako jsou tyhle, krásným novým asfaltem. To je přesně on. To je přesně on. Je to jako, když prostě a má dvě barvy, buď je, když je úplně nový, tak je prostě černý. A když je, dlouho, když je tady dlouho, tak krásný povrch. Takže koukej tady šedivý. Na ty výhledy, co budou. Skvělý. Takže tak to oběrem, jo? Do osmičky. Twin Peaks, už se asi řekl, je nejvyšší bod v celém San Francisco, nejvyšší kopec. Nejvyšší kopec. Jo, ten povrch. Nádhera. Skvělý. A je to tady uzavřený autům dneska i včera. Jo. Což naposledy jsem tady byl nebylo. Přesně, takže můžeme navalit to. Pomáhá. Uzavřený pro auta znamená brutálně otevřený pro nás. Na elektroboardy jako dělané. Tichý oceán před náma. To je lepší než na normálním skateu. Jo. Se nezapotíš, víš co. Začneš chodit, je nějaký podčlověk. Dostáváš to ovoce bez práce, no. 4,5. 4. Ah, jo, nová baterka je trošku znát, no. Já, je tak akorát perfektní teplo a perfektní vánek tady nahoře. Hej, to počasí nám vyšlo neuvěřitelně. Počasí. A teď jsme ve volném bádu. Trošku jsem se skoro zabil. To byla fakt dobrá zatáčka. Však mě to vyhodilo, já jsem najel na tu blbozu prostřed. Teďka si připadáme k tím magoři, co jezdí ty skatey s těma, ty si jezdí na těch skatech. Super. Si připadám jak ti magoři, co jezdí ty sjezdy na těch skejtech. Jako tenhle blázen.
Doufám, že nás neobjeluje jedno celé kolečko. Tady není ten objezd, ten objezd je tam nahoře, takže to vypadá, že pojedeme zpátky z kopce tady. Aha, takže bychom měli otočit zpátky, jo? Jo, že vidíš, tam nahoře jsem myslel, že nás tady jo. Tý druhý cestě. Jo, tak nevadí, tak to otočíme. Tak se otočíme. No, trošku dobili džus, trošičku málo, spíš ne. Vyplatí se to, jedno kterým směrem tady jedeš, je to nádhera. Výhled peckovní, ale. Ve finále jsme to tak měli udělat včera. Ještě jen povrch. To měl být západ slunce ještě. No, jasný. Ale tohle je hezký. Hej, to nemá chybu tady. Kamu, tohle je asi nejlepší jízda na jakém kopci, když jsme jeli. Protože v tom Hollywoodu jako OK, ale ten povrch tam byl strašný. Jo. Ale to je... To je hit paráda. Se těším na ten CS dolů. Já tě předjedu, aby to vypadalo jak ve videohře. Jo. Tady doprava, jo. No, tak tohle je výhled, kvůli kterému jste tady přišli. Tady vidíme Mission, San Francisco, East Bay, skateový gang. Taky jsem chtěl být se skateovým gangu, ale nikdo se nechtěl přidat. Tak tady teď jezdíme my dva, ekonomičáři. O, Rambo. Tak na Stalinu, ne? Ještě lepší. Podívej na to. Hustý, kámo. Fotky, co by tady... Já už vidím, už bych letěl dolů, ej. No právě, o to jde, jo. Už bych letěl dolů. Fotečky, tak co? Skvělý, co? Mokrý sny úplně. Skejta máme v kufru, takže... No, takže, ale baterka bude mrtvá, takže už se to nedostaneme, my naštěstí. Hej, ale jako bomba, no. Úplně si dokážu představit, že to je takový kokos Vyšehrad San Francisco. Ne, je to kámo Vyšehrad San Francisco, 100%. Co ti chybí? Nic. Přesně nic. A je vpravo to objedeme. Já stejnak pro tu kameru budu muset ještě zajet. Protože tady bych si natočil jenom pár záběrů z vrchu, víš co, na to město. Tady? Jo. Oh, tyjo, to jsou šutry. Tak teďka zajedeme ještě tady. Já doufám, že ta kamera je na dobrém místě, že to vidíte alespoň tak nějak obstojně. Ty výhledy tady. Wow. Všechno máš rozlehlý po sebou. Wow. Máš to takhle blíž, no, ty baráky, že jak si falej, tak ten kopec je další. Ty baráky jsou víc až v dálce a skoro ani nevidíš, ale tady ještě... To tě vybaví tady mapa. Přesně, tady čumíš. To je tam Market Street, ahle, ne? Nebo není? Ne, Market bude jakoby... Jo, Market nemůžeme vidět. Možná jo. No prakticky možná, my jsme jezdili právě tady v téhle čtvrti od té pyramidy sem, že? Jak jsme jezdili včera video na tom. Ale možná jo. A tam úplně, to je zajímavý, že to vidíš. Úplně mezi těma vysokými barákama, úplně tam na konci od Market, to je ten pír, o kterém jsem mluvil. Taková ta bílá věž, to je pír 49, nebo nějaký číslo, ale... Jo, toho vidím, ano. To je známý pír. OK. Takže ten je vidět až v oce. Hustý. Alcatraz před náma. Alcatraz, tam je vidět Golden Gate. Tam je Golden Gate. Vedle něj Sausalito, je ten výhled, na který jsem ho vzpomenul. Jo, jako hodně OK, no. Hodně OK.
tráva tady jede brutálně. Někdo se tu nahulil. No, lidi mají velký štěstí, co tady bydlej, se tady narodili. Tak zase, když se narodíš někde jinde, tak zase máš jinak štěstí v něčem jiném. To je ale moc příjemný. Jako je to tu fajn, no. Je to tu fajn. Si uvědomíš, jak ta Bay Area, jak je v celku rozlehlá, jo? Je rozlehlá, ale je to jako fusanec. Tak když se chceš prostě dostat nějak do Oaklandu, tak, jo, tak to se zabíjí, no. Bay Bridge, musíš se dostat přes to. No ale tahle část, prostě víš, co to máš, kdyby se díval do Valley do a viděl bys třetinu Valley prostě. Nevidíš normálně ani konec. Tam je, jako. Tam je ještě jeden most, on nevidět jenom trošku odsaď očima. Ale on není vysoký, on je rovnej a je skoro vodorovnej. On je asi, já nevím, 20 metrů nad vodou. A není to takový velký oblouk, ale opravdu je fakt jen rovné, jede přes tu vodu. Mm-hmm. To poviděl se, jak se jmenuje, platí se, aby se přes něj jelo. OK, tak jo. Tak jo. Tak jo. Celý SF. Hustý. Ale i to počasí, že nám vyšlo, tyjo. Víš co, tady to není vůbec garance, že bude takhle. Jo. Dneska nám ve zprávách říkali, že bude až nadměrně teplo. Fakt? A to povedlo. Myslím, že ho dopadlo perfektně. Ne, je to tu boží prostě úplně. Tady tohle jsou ty místa, které prostě chceš vidět a potom, když si jedeš najednou potom koupit burrito a jedeš do toho centra a odbočíš blbě a dostaneš se opět do jiného světa, tak čumíš, že i tohle je součástí toho světa, do kterého si jako, které prostě předtím neviděl, no, víš co. Tady by po tobě nikdo lahve neházel. No, to jo. To taky uvidíte. Video asi stopnem tady dole a jo. Pořídíme další záběry. No spíš, já jedu pro tu, já mám 4, já jsem úplně v klidu, kolik máš? 3,5, já sjedu dolů pro tu kameru a natočíme nějaké další záběry a ještě prostě záběry na velkou kameru, jo? Já tady počkám. Jo, jasně, OK. A přemýšlím, jestli bys mi měl jít skate nebo ne. Jo. Ty vole, co to je za otázka. Tak jo, tak tohle by bylo všechno pro tuhle část videa. Doufám, že se vám to tady líbilo, zase něco pěkného, abyste pro něco měli jenom na tady takové geta. Ale já teďka ještě pojedu dolů pro tu kameru, něco tady. A jestli vám to bylo příjemné na oči, tak se vemte, jaký to bylo nám příjemný tady na projíždění. Je to super úplně, hlavně tu klid, nezdí tu auta žádné. A ty ten portál smrti. No, to jo. Stovku, jo? Jo, stovku. Stačíš mi dát stovku na ten parking ticket, co včera dostal. Tak jedem. To zvládnem. No, ale ty mě taky stovku. Takže. Jo, takže je to nula. Hele, tak jo, tohle by bylo všechno. Měli jste tady ještě takovou portál v čase nakonec, co George vymyslel. A zase někdy příště o dalšího videa. A já jedu pro ten skate a snad, pokud ho uvidíte ještě nějakém dalším videu, tak přežil tady. Ten jo, pád z toho kopce. Přežil tady to, protože to vypadá tak skokány k sebe vrahu, když si řekneš, že nemám na rende, já to kašlu a jedu a skočíš. A skočíš. Tak jo, mějte se. Čus.